Dobrý den. V rámci tohoto cvičení kurzu Geografická kartografie se podíváme na to, jak vytvořit tématické mapy. Ještě než začneme, tak bych chtěl říct, že mě mrzí, že se nemůžeme potkat osobně, což může být trochu nevýhoda. Nicméně je nutné, abyste úkol zpracovali alespoň v uznatelné podobě a snad vám tato alternativa výkladu k tomu pomůže. Pokud budete mít jakékoliv dotazy, otázky nebo budou nějaké nejasnosti ve výkladu, tak se neváhejte na mě obrátit skrze e-mailovou adresu a domluvit si případně konzultaci. Na druhou stranu mít možnost znovu si přehrát toto video a znovu slyšet výklad může být ve výsledku velmi výhodné v procesu tvorby vaší tematické mapy. To bychom měli tedy úvodní slovo. Pojďme se tedy podívat na to, co nás čeká. Toto třetí cvičení je dle rozvrhu koncipováno přibližně na 1,5 hodiny. Uvidíme, jak dlouhé ve výsledku bude toto výukové video, ale lze očekávat, že bude asi o trochu kratší. Příště dokončíme tedy kapitolu o tvorbě tematických map tím, že si ještě chvíli budeme povídat o barvách. Bude to kratší hodina a zároveň si příští hodinu už zadáme úkol. A potom se vrhneme na další blok, který se věnuje topografickým mapám. V tomto videu si nejdříve řekneme něco o datech, které stojí za tvorbou tematických map. Existují totiž různé formy dat a jejich povaha může být rozdílná a na základě analýzy datového souboru potom volíme ty správné metody. Mezi nejčastější metody patří kartogram a kartodiagram, takže bude věnován čas těmto dvěma metodám a řekneme si, jaký je obecný postup realizace. Z tohoto obecného postupu realizace poté přejdeme k názornému příkladu, jak vytvořit mapu s kartogramem a kartodiagramem. V rámci prezenční výuky jsem měl na vás připravené různé otázky a praktické úkoly a o to samozřejmě nepřijdete. Na patřičných místech tohoto videa, až zazní nějaký můj dotaz na vás, tak bude vytvořené časové okno, asi tak 10 sekund, při kterých si doufám všichni toto video stopnete a zkusíte si odpovědět na moje otázky. Vřele doporučuji tento krok nepřeskakovat, neboť v rámci prvního úkolu je nutné pochopit právě téma, jak na tvorbu tematických map. Nejdříve tedy nějaké obecné informace k tematické kartografii. Samozřejmě daleko více informací se dozvíte na přednášce, nicméně doporučuji toto video dokoukat až do konce, protože více informací se dozvíte až v průběhu semestru na přednášce docenta Bláhy, ale to už budete muset pomalu odevzdávat vaše úkoly. Případně se podívejte na Moodle a dohledejte si správné výukové video, nebo případně podívejte se na adekvátní literaturu, která se věnuje tvorbě tematických map. Takže tematická kartografie jako věda se zabývá, jak už název napovídá, tematickými mapami. Je důležité si uvědomit, že každá tematická mapa by měla mít svůj topografický podklad v dostatečné kvalitě. A to jsou například obce, státy, silnice a tak dále. A zároveň tematický obsah, což jsou právě nějaká data, která nás zajímají a chceme je vizualizovat v mapě. Může to být například nezaměstnanost v obci, státní zřízení nebo počet dopravních nehod. Tato data můžeme shromáždit různými metodami, můžeme si vytvořit své vlastní data z nějakého vlastního mapování, například druhů živočichů. Dále můžeme pracovat s různými statistickými daty, které dohledáme v portálu například Českého statistického úřadu. Můžeme využívat různá sociologická šetření nebo textové prameny, například z Českého národního korpusu. Ve výsledku tedy existuje mnoho geografických dat, důležité však je, abychom zvolili tu správnou metodu a správné vyjadřovací prostředky tematické kartografie. Proces tvorby každé tematické mapy by se dal rozdělit do 4 částí.
Prvním krokem je pochopit dohledaná data k našemu tématu. Zajímá nás, jaký to je typ dat, jestli kvalitativní nebo kvantitativní povahy, k jakému topografickému podkladu, nebo respektive v té územní jednotce jsme tato data shromáždili a budeme se jí zabývat v rámci tohoto kroku základními statistickými ukazateli těchto dat, které jsou velmi důležité k tomu, chceme-li zvolit správné vyjadřovací prostředky. Druhý krok je poté věnován výběru metody, a to právě na základě analýzy a pochopení datového souboru, protože každá metoda té tematické kartografie se využívá u jiného typu dat. Ve třetím kroku už poté tvoříme samotnou metodu. Každá metoda má různé vyjadřovací prostředky, například u kartogramu a kartodiagramu tvoříme intervaly, nebo zase naopak pouze u kartodiagramu dále ještě tvoříme stupnice. Ve výsledku nám poté vzniká legenda mapy a pomalu se dostáváme ke čtvrtému kroku a tím je komponování mapového listu, což jsme probrali na minulé hodině, tedy správné umístění základních a vedlejších kompozičních prvků na mapový list. Rozhodli jsme se tedy, že chceme vytvořit nějakou tematickou mapu a začneme tedy prvním krokem a to je pochopení datového souboru. Velmi zjednodušeně budeme se tedy bavit o tom, jak z našich dat, většinou ve formě nějaké tabulky, se dostaneme k tomu, abychom mohli vytvořit mapu. Žádná mapa se neobejde bez prostorových dat a k tomu potřebujeme především vlastnit nebo někde najít geodata, což může být právě nějaké území. Mohou to být obce, kraje, státy, silnice a tak dále. Dále k tomu potřebujeme nějaká tematická data ve formě databáze nebo pouze jednoduchou excelovskou tabulku a to může být například státní zřízení, jak můžete vidět na obrázku. Ve výsledku bychom tak měli mít nějaký list právě v té tabulce, kde sloupce budou věnovány různým typům dat a každý řádek poté odpovídá jedné entitě. Takže v tomto případě to jsou státy. Samotná struktura databáze by tedy ve výsledku měla minimálně obsahovat nějakou územní jednotku, vedle které poté bude stát tematický atribut. Obrázek poté ukazuje převod takové databáze do mapy v geografických informačních systémech, ale případně toho lze docílit obdobně pomocí nějaké šablony hranic. Topografický podklad, respektive územní jednotka, tak se rozlišuje na 3 základní kartografické znaky. Na předchozím obrázku se pracovalo se státy, což jsou nějaké plošné znaky, dále však můžeme pracovat s bodovými znaky, například obce a pomocí velikosti bodů rozlišovat například počet obyvatel, nebo v mapě pracujeme s liniovými znaky, což jsou například komunikace, na kterých zase můžeme vyjádřit třeba intenzitu dopravy. Ten topografický podklad je tak velmi důležitý, protože do něho poté prokreslujeme ty tematické atributy. Tematické atributy, respektive tematická data, poté nabývají různých hodnot. Nicméně existují 2 základní typy dat. Tím jsou tedy data kvalitativní povahy a data kvantitativní povahy, přičemž ještě ty kvantitativní data lze dále členit na absolutní a relativní. V této tabulce se podíváme, jak jednotlivé typy dat vypadají. Topografickým podkladem jsou okresy a k těmto okresům jsme dále dohledali tematické atributy, které nás zajímají. První sloupec ukazuje, kolik tam žije obyvatel, druhý, jaká je míra nezaměstnanosti v daném okresu a poslední sloupec se věnuje tomu, jaký tam převládá typ ekonomické činnosti, například. Počet obyvatel je vyjádřen
kvantitativně, stejně jako tak ta míra nezaměstnanosti, nicméně počet obyvatel je vyjádřen absolutní hodnotou, kdežto míra nezaměstnanosti, to už jsou data relativní, protože jsou stažena k celkovému počtu, například právě na celkový počet obyvatel, v jiných příkladech zase na celkovou plochu území. A oproti tomu převádající ty plochy nebo té činnosti je vyjádřen nějakou kvalitou a proto se jedná o kvalitativní data. Už jsme provedli první 2 kroky v rámci analýzy datového souboru, neboť jsme dokázali identifikovat, jaká data jsme shromáždili a už možná tušíme, jakou metodu tematické kartografie budeme chtít použít. Nicméně ještě předtím je nutné udělat základní statistickou analýzu datového souboru, což znamená se podívat na počet územních jednotek, podívat se na variační rozpětí, zjistit rozložení dat pomocí průměru, mediánu a histogramu. K histogramu je vytvořeno jiné výukové video od doktora Mayera, které naleznete na Moodlu, a z tohoto důvodu bude histogramu věnováno méně času v tomto výukovém videu. Když se vrátím k nějaké tabulce s daty, tak se tedy koukneme, kolik těch územních jednotek je, což je důležitý krok předtím, než budeme rámcově stanovovat počet intervalů. Je totiž pravidlem, že čím více územních jednotek v souboru je, tím více bychom měli mít intervalů. Tím, že seřadíme data nebo pomocí nějaké funkce, tak můžeme zjistit, jaké je variační rozpětí, což zase naopak může pomoci při tvorbě kartodiagramů. Dále tedy zjistíme aritmetický průměr a medián, abychom poté mohli správně definovat intervaly, jejich hranice. A posledním krokem je poté vytvoření histogramu, což je výhodný nástroj pro definování hranic intervalů, ale jejich počtu. Tak já osobně mám za sebou úspěšnou základní analýzu datového souboru, takže nastává čas, abyste si i vy zkusili udělat podobnou základní analýzu. Zde se vám připravil tabulku s daty, video si na chvilku stopněte a pokuste se odpovědět na otázky, které jsem vám připravil. Nyní se tedy můžete podívat, jak jste byli úspěšní a zda jste pochopili jednotlivé typy dat. Jestli jste s tím měli jakékoliv problémy, tak doporučuji si nastudovat příslušnou literaturu, která se věnuje typům dat. Po pochopení datového souboru můžeme přestoupit k dalšímu kroku tvorby tematické mapy a tím je správná volba metody. Takže se dozvíte, zda jste správně vytušili volbu metody v předchozím úkolu právě na základě různého typu dat. Těch metod existuje opravdu hodně, mezi nejznámější samozřejmě patří metoda kartogramu, kde využíváme relativní kvantitativní data, například tu zmiňovanou míru nezaměstnanosti nebo hustotu zalidnění. Druhým známým příkladem je metoda kartodiagramu, kde naopak vyjadřujeme absolutní kvantitativní data, například počet obyvatel nebo počet rozvodů. Existují však i další, například stuhová metoda, která může vyjadřovat intenzitu dopravy, dále areálová metoda, ta naopak zase vyjadřuje kvalitativní data, například zmiňovaný převažující typ plochy, činnosti nebo bilanci srážek a tak dále. Těch metod je opravdu hodně. Těm metodám je věnována samostatná přednáška, ale zadání úkolu se blíží a proto se budeme věnovat především tedy kartogramu a kartodiagramu. Nyní si tedy chvilku budeme povídat o metodě kartogramu. Kartogram zpracováváme za předpokladu, pokud máme tedy kvantitativní data relativní povahy
a náš topografický podklad zároveň využívá plošné znaky. Nejčastějším způsobem jsou různé správní celky, nějaké administrativní jednotky, obce, okresy a tak dále, a nebo můžeme pracovat i s geometrickými tvary. Pokud zpracováváme kartogram, tak využíváme různé vyjadřovací prostředky a mezi ně patří rastr a barva, a o barvě si budeme povídat na příští hodině. Nicméně už teď je nutné zmínit, že při této metodě se využívá kvantitativní škála barev. Jsou dva příklady znázornění dat pomocí kartogramů na příkladu Polska a Maďarska, kde se autor mapy snažil vyjádřit, jaká je hustota zalidnění v rámci těchto dvou států. Hustota zalidnění má samozřejmě povahu relativních kvantitativních dat a tato data byla získána pravděpodobně za obce a pomocí právě definování intervalů a kvantitativní škály barev poté dokázali vyjádřit zalidnění. Existuje několik druhů kartogramů, asi ten nejčastěji se vyskytující například i právě v atlasech, tak je jednoduchý kartogram, to je ten kartogram v levém horním rohu, ale samozřejmě existují i další druhy, například složený, strukturní, prostorový a další, ke kterým se možná v budoucnu dostanete, nicméně základem je pochopit ten jednoduchý a to si právě vyzkoušíte v rámci prvního úkolu. Pokud jsme získali data opět kvantitativní povahy, tak můžeme zpracovávat kartodiagram. Důležité však je, aby ta kvantitativní data byla absolutní povahy, na rozdíl od kartogramu, kde pracujeme s relativními daty. Tato data vlastně vyjadřují nějakou celkovou hodnotu jevu v dané územní jednotce a zobrazujeme to prostřednictvím diagramu. Velmi často se setkáme s tím, že lze využívat i vnitřní strukturu diagramů. Můžeme vidět na obrázku vlevo dole, a to právě, že prokreslujeme nejen například celkový počet obyvatel, ale obyvatele můžeme i dále klasifikovat, například podle věku. U kartodiagramů využíváme zase jiné vyjadřovací prostředky, a tím je především velikost znaku a barva, na rozdíl od kartogramu, kde využíváme kvantitativní paletu barev, tak u kartodiagramů využíváme kvalitativní paletu. A o tom si teda zase budeme povídat více na příští hodině. Zde je opět příklad, kde se autor mapy snažil vyjádřit, jaká je cena bytů v jednotlivých územních jednotkách, konkrétně tedy v obcích s rozšířenou působností. Zde je vidět, že autoři se rozhodli, nebo spíše ta data to spíše neumožňovala dále vnitřně členit diagramy, nicméně je zřejmé, že využili správný vyjadřovací prostředek, a to je různá velikost znaků. Opět máme několik druhů kartodiagramů, máme liniové, areálové, pak i různě pojmenované, například Chernoffovy tváře, ale asi tím nejvyužívanějším druhem kartodiagramu je tzv. Figurální, kde právě zobrazujeme data pomocí diagramu, respektive grafu. Lze pracovat jak s úsečkou, můžeme pracovat s různými 2D obrazci, tím nejpoužívanějším je kruh, nebo můžeme využívat i různé 3D objekty. Ty však nejsou příliš doporučovány, protože nejsou příliš názorné. Takže pro vás asi to nejdůležitější jsou právě ty 2D obrazce. V rámci procesu tvorby jsme získali několik typů dat. Některá data mají kvalitativní povahu, některá kvantitativní povahu, ať již tedy absolutní či relativní povaze. Ukázali jsme si, jaké typy dat jsou vhodné k použití metody tématické kartografie. Měli jsme tam příklad míry nezaměstnanosti, takže už víme, že bychom měli vybrat kartogram. Měli jsme tam příklad počtu obyvatel,
takže už víme, že využijeme kartodiagram. Nyní už tedy máme data, víme, jakou metodu tematické kartografie chceme použít, ale ještě nevíme, jakým způsobem realizovat vybranou metodu. A to si řekneme právě v rámci tohoto kroku. Nejdříve si řekneme obecný postup realizace a ihned posléze si vyzkoušíme tento postup aplikovat na příkladu vybraných dat a zpracujeme si metodu kartogramu a kartodiagramu. Pokud máme kvantitativní data, tak je důležité definovat intervaly. Máme tady příklad právě hustoty zalidnění, kde vidíte, že se pracuje s kvantitativní daty a je nutné dostat se z toho datového souboru k tomu, abychom správně definovali tyto intervaly. Proto jsme vlastně dělali ten první krok v rámci procesu tvorby té tematické mapy. Kdybychom naopak pracovali teda s kvalitativními daty, tak naopak důležité je rozklíčovat jednotlivé typy, například krajinného pokryvu, a přiřadit potom ty správné vyjadřovací prostředky, čímž v tomto případě je barva. A už je zřejmé, že pomalu tvoříme legendu dané metody. Zde ještě je znázorněno pomocí schématu, takže jenom pro zdůraznění, tak u kvantitativních dat definujeme intervaly, u kvalitativních dat definujeme typy a na tomto základě následně přiřazujeme vhodné vyjadřovací prostředky, ať už se bavíme o barvách, stupnicích a tak dále. Poté paralelně zanášíme vyjadřovací prostředky do mapového pole a zároveň k tomu tvoříme legendu. Zatím jsme tedy ve fázi, že máme nějakou tabulku s daty a jejich analýzu. Pokud v rámci naší tabulky pracujeme s kvantitativními daty, tak je nutné k nim tedy definovat intervaly, což je nějaké třídění celkového počtu hodnot do intervalů a k tomu využíváme následující pravidla. To první pravidlo je, že každý interval musí být jednoznačně určen a zároveň nesmí docházet k tomu, aby byly jednotlivé hodnoty zařaditelné do vícero intervalů. Ukážeme si posléze v rámci praktického úkolu, jak právě může docházet k tomu, aby tato pravidla byla porušena. A to třetí pravidlo je, že každý z těch vytvořených intervalů by měl obsahovat minimálně jednu hodnotu. Nedá se říci, že by existovalo obecné pravidlo, jak definovat počet intervalů, nicméně i na základě výpočtu, které si vyzkoušíte, tak nějaké empirické optimum je 3 až 7 intervalů, což právě souvisí s tím celkovým počtem územních jednotek v datovém souboru. Kdybychom totiž pracovali například s 12 intervaly, tak u metody kartogramu bychom velmi obtížně rozeznávali jednotlivé barvy, nebo zase u tvorby kartodiagramu by bylo velmi nezřetelné ty jednotlivé přechody ve velikosti jednotlivých diagramů. Právě k tomu, abychom definovali nejen počet těchto intervalů, ale i vymezení hranic jednotlivých intervalů, tak je k tomu nutné využívat právě ty poznatky z analýzy datového souboru a námi vytvořeného histogramu. K tomu, abychom pouze rámcově stanovili počet intervalů, tak můžeme využívat různé rovnice. Na první pohled možná lehce stresující, ale není to nic složitého. De facto potřebujeme zjistit, jaký by mohl být počet intervalů, což reprezentuje teda to písmeno M, a poté zadáváme na druhou stranu rovnice pouze počet územních jednotek, který jsme zjistili na základě analýzy datového souboru. Připravil jsem vám 2 příklady a zkuste si na kalkulačce spočítat, jaký by tedy měl být rámcově počet intervalů, kdybychom pracovali například s daty věnující se krajům v Česku, kterých je 14, a v druhém případě si zase vyzkoušejte, kolik by asi tak mělo být intervalů, kdybychom pracovali s větším počtem územních jednotek. Opět si dopřejte čas, video stopněte a vyzkoušejte si to.
Díváme se tedy na výsledky, měly vám vyjít tyto údaje. Kdybychom tedy pracovali s kraji, tak ideální počet intervalů by se pohyboval někde mezi 3 až 5. U těch 354 obcí, tak tam by těch intervalů mělo být daleko více. Nicméně jsme si řekli, že to empirické optimum se pohybuje někde okolo 7, a proto bychom neměli volit těch 19 intervalů, co nám zde vyšlo. Mějte však na paměti, že takto stanovovat počet intervalů je daleko méně přesné oproti právě využití histogramu, a k tomu se dostaneme posléze. Tento obrázek se věnuje stanovení počtu intervalů, ale také definování hranic jednotlivých intervalů, a to právě vychází z rozložení dat v našem datovém souboru. Pro lepší pochopení tohoto obrázku je doporučeno v této chvíli si asi dát chvíli pauzu od tohoto videa a přejít k videu od doktora Mayera, protože tyto obrázky se vztahují především k tvorbě histogramů. Předpokládám, že jste ještě žádný histogram nespracovávávali, a proto odkazuji na to video. Nicméně, zjednodušeně řečeno, díky histogramu zjistíte, jaké je rozložení dat a v jakých místech stanovit hranici intervalů. Existují totiž správné příklady a naopak špatné příklady, jak vymezit hranici na základě rozložení dat v datovém souboru. Mějte na paměti, že tvorba histogramu je jeden z hodnotících aspektů v rámci prvního úkolu, a proto je nutné pochopit jeho tvorbu. Znovu tedy zdůrazňuji, podívejte se na video od doktora Mayera. Nicméně i v rámci tohoto cvičení se tématu histogramu dotkneme, až budeme realizovat metodu kartogramu a kartodiagramu na příkladových datech. Na základě analýzy datového souboru, především tedy pomocí histogramu, jsme schopni již přesně vymezit intervaly. Teď se vrátíme k jednotlivým pravidlům při sestavování intervalů. Zopakuji, že základním pravidlem je, že každý interval musí být jednoznačně určen a všechny hodnoty jevů musí být zařaditelné do vymezených intervalů. A v rámci tohoto úkolu si tak vyzkoušejte, které z uvedených příkladů tato pravidla porušují. Tak já doufám, že jste zvolili správně možnost B. U možnosti A nám především vadí první 2 intervaly, protože v tomto rozdělení nám chybí hodnota 10, kterou nelze zařadit ani do jednoho intervalu. U možnosti C nám naopak vadí hodnoty 20 a 30, protože tyto hodnoty jsou zařaditelné do 2 intervalů. A u možnosti D je opět hodnota 10 zařaditelná do 2 intervalů. Zároveň bychom měli, nebo spíše neměli, hranice intervalů ukončovat hodnotou 19,9, 29,9 a tak podobně, ale hodnotou 20,0, 30,0 a počátek intervalu naopak začínat hodnotou 20,1 nebo 30,1, tak jak je právě naznačeno u správné možnosti B. Nyní už dokážeme realizovat jednu ze 2 metod tématické kartografie, a to je kartogram. U kartogramu nám totiž stačí pouze správně definovat intervaly, a proto si už můžeme vyzkoušet proces tvorby kartogramu na příkladových datech. Proces tvorby kartogramu začíná tedy pochopením datového souboru. Našel jsem nějaká data, konkrétně jsem tedy našel data, která se věnují nezaměstnanosti, a to konkrétně teda v obcích s rozšířenou působností. Provedl jsem základní analýzu datového souboru, zjistil jsem si, jaký je počet územních jednotek, v jaké územní jednotce se nachází nejnižší a nejvyšší míra nezaměstnanosti a ve výsledku tedy jaké je variační rozpětí, jaká je průměrná nezaměstnanost v rámci celého Česka a tak dále. Pokud pracuji s nezaměstnaností,
vyjádřenou v procentech, tak vím, že to jsou tedy relativní kvantitativní data a topografickým podkladem je administrativní jednotka, konkrétně tedy obec s rozšířenou působností, což je nějaký plošný znak. A pokud mám tyto dva atributy, tak už vím, že budu zpracovávat metodu kartogramu. Pomalu tedy začnu realizovat vybranou metodu. Začnu tedy tím, že si zjistím, jaký by mohl být počet intervalů. Dosadím do rovnice počet územních jednotek, kterých je 206, a poté jsem tedy dostal nějaké výsledky, ale opět ty hodnoty jsou daleko vyšší, než je empirické optimum, takže lze předpokládat, že budu pracovat s nějakými 7 intervaly. Daleko důležitější je si vytvořit histogram hodnot našeho datového souboru a podívat se, jaké je rozložení dat v datovém souboru. Tento histogram postrádá popis jednotlivých os, slouží pouze spíše pro ilustrativní účely, a jak vypadá správný histogram, jste si mohli podívat ve videu od doktora Mayera. Takže víte, že ta 7, kterou jsme spočítali, nám neříká, že tolik bychom měli použít intervalů v rámci histogramu, protože takto vytvořený histogram je příliš obecný a neukáže nám trendy, kde stanovit hranice intervalů. Naopak nám pouze ukazuje, kolik územních jednotek by bylo v jednotlivých intervalech. Daleko vhodnější je si vyzkoušet, jak funguje histogram, zvolíme-li daleko více intervalů. Vyzkoušel jsem si tedy, jak funguje rozložení dat při 64 intervalech a jak funguje rozdělení dat, pokud zadám 21 intervalů. Do histogramu poté můžeme zanést i právě průměrnou hodnotu nebo tu mediánovou, abychom viděli, kde se nachází přibližně střed v rozložení našich dat, což nám potom může právě pomoci při stanovení hranic intervalů. A zároveň si můžu naznačit pomocí křivky trend v našich datech. Možná už v tom vidíte právě ty jednotlivé obrázky, které se vám ukazoval na předchozím slajdu. Při stanovení 64 intervalů tak ten trend je velmi složitý a z toho nemůžeme úplně stanovovat hranice, ale těch 21 intervalů by mohlo být optimální, neboť vidíte, že ten trend v našich datech je velmi podobný trendu, který je naznačen na tomto obrázku. Pokud se naše data chovají tedy tímto způsobem, tak víme, že správně bychom měli hranice stanovat právě v dolních částech křivky, kde se tvoří nějaké nové trendy. Pomocí těch červených linií jsem tedy naznačil rámcově hranice intervalů na základě předchozího obrázku a vyšlo mi tedy, že by těch intervalů mělo být 5. Nicméně v předchozím kroku jsme vypočítali, že by těch intervalů mělo být spíše 7, takže se podíváme, jestli nám nějaké trendy neunikly. A k tomu může právě posloužit histogram o 64 intervalech, jestli tam se neukáže nějaký nový trend. U toho histogramu o 64 intervalech si můžete všimnout, že bychom mohli vytvořit další interval, konkrétně tedy minimálních hodnot, protože tvoří nějaký speciální zhluk v našem datovém souboru, který se neprojevil u histogramu s 21 intervaly. Takže v té levé části bychom mohli stanovit ještě jeden interval a ještě jeden interval bychom mohli stanovit před mediánem a průměrem a tím dospějeme toho, že náš prostřední interval vlastně bude zaujímat průměrné hodnoty v našem datovém souboru. Poté se pouze stačí podívat na osu X s jednotlivými číselnými hodnotami a už víte, kde byste měli hranici intervalu stanovit. Máme tedy přibližně vymezené intervaly.
Pokud děláme kartogram, tak víme, že máme využívat kvantitativní barevnou škálu a poté už můžeme udělat vlastně i legendu mapy a přesně vymezit jednotlivé intervaly podle pravidel, jak jsme si říkali na těch předchozích slajdech. Nyní se pokuste sami rozklíčovat, jaké chyby se autor mapy dopustil při procesu tvorby kartogramu, ať již se bavíme o počtu intervalů, o stanovení hranic intervalů a nebo stanovení barevné škály. Takže na tom prvním příkladu v levém horním rohu, tak tam nalezneme pouze 3 barvy, což znamená, že autor mapy identifikoval pouze 3 intervaly. Nicméně jsme v předchozích krocích zjistili, že to optimum v našem datovém souboru by mělo být spíše u té hodnoty 7. U toho druhého příkladu vpravo, tak autor mapy nepracoval s kvantitativní barevnou škálou, takže není úplně zřejmé, jaké jsou nejnižší a nejvyšší hodnoty. A u toho posledního příkladu dole, tak tam to vypadá, že počet intervalů je správný, ale je zřejmé, že hranice intervalů byly špatně definovány, protože do jednoho intervalu se vejde až příliš mnoho územních jednotek a víceméně tím autor zkreslil následnou interpretaci dat pomocí mapy. Nyní si znovu ty jednotlivé fáze procesu tvorby tematické mapy v rychlosti zopakujeme, a tentokrát na příkladu kartodiagramu. Nicméně u tvorby kartodiagramu je ještě nutný další krok, ale k tomu se dostaneme později. Začneme znovu tím, že se budeme snažit pochopit náš datový soubor. Opět jsme nalezli nějaká data, našli jsme data za okresy, věnující se počtu obyvatel a jejich věkové struktuře. Následně uděláme základní analýzu datového souboru, která nám pomůže nejen při stanovení intervalů, ale tentokrát i stupnic. Ta data, která jsme dohledali, nám neumožňují pracovat s kartogramem, ale tentokrát je nutné použít metodu kartodiagramu. Opět zjistíme rámcově počet intervalů. U okresu by to opět mělo být nějakých 7 intervalů. Nicméně u kartodiagramu je daleko výhodnější použít nižší počet intervalů, protože ty jednotlivé stupnice jsou poté daleko více přehlednější. V rámci tohoto datového souboru jsem tedy se rozhodl, že stanovím 5 hranic, které opět vycházejí z tvorby histogramu. Tady zase vidíte, že ten trend v těchto datech je absolutně odlišný od toho, co jsme mohli vidět, když jsme zpracovávali metodu kartogramu. Opět tedy zase vymezili jsme si tedy rámcově intervaly. Pokud zpracováváme kartodiagram, tak volíme kvalitativní barevnou škálu a jediné, co nám tedy schází, abychom mohli vytvořit legendu mapy, tak je právě velikostní parametr jednotlivých diagramů. A k tomu se dostaneme nyní, jak to udělat. U metody kartodiagramu, kromě tedy správného definování intervalů, je navíc velmi důležité správně určit ten velikostní parametr jednotlivých diagramů, který uživateli mapy předává informaci o hodnotě zobrazovaného jevu. Zjednodušeně, čím větší ten znak je, tím větší je hodnota jevu. Definování těch správných velikostních stupnic je opět nutné využít rovnici, která má tento obecný charakter. Na levé straně rovnice tedy je to, co nás zajímá, jaká je právě ta velikost znaku, a poté potřebujeme znát jednotlivé hodnoty z datového souboru. A poté si ještě zvolit vlastní koeficient přepočtu. Opět ukážeme si na příkladu. Ta předchozí rovnice byla obecná, protože záleží, s jakým obrazcem v rámci metody kartodiagramu pracujeme. Chceme-li zobrazovat 1D obrazce nebo 2D obrazce, případně tedy i 3D obrazce.
Vždycky k tomu tedy existuje jiný vztah a musíme si trochu tu rovnici upravit. Nás tedy zajímá především ten 2D objekt, což je tedy nějaký diagram a pro mapu je nejpřirozenější právě ten 2D objekt, protože díky druhé odmocnině ten samotný znak roste daleko pomaleji. A úplně tou nejlepší volbou je zvolit kruh. Poté ta rovnice vypadá následovně a to si právě vyzkoušíme za chvíli v rámci praktického úkolu. To byla tedy krátká odbočka k tomu, jak se tvoří velikostní stupnice. Vraťme se tedy k ukázce, jak vytvořit kartodiagram. Skončili jsme tady u toho slajdu a poslední krok před tvorbou legendy je právě stanovit pro jednotlivé intervaly správný velikostní parametr. K tomu, abychom spočítali ten velikostní parametr, tak nám k tomu může posloužit takováto tabulka, kde si postavíme na tu levou stranu do jednotlivých řádků vlastně ty námi definované intervaly, včetně toho, že si tam i zaznamenáme nejnižší a nejvyšší hodnotu v našem datovém souboru. A poté do jednotlivých sloupců postupně zanášíme jednotlivé údaje. Začneme tedy jednoduchým krokem, to znamená, že doplníme hodnotu z datového souboru do prvního sloupce a to je tedy střední hodnota v rámci toho našeho intervalu. Mám tam i nějaké otazníky a potom si i vyzkoušíte právě dopočítat ty jednotlivé řádky. A další krok je tedy tu střední hodnotu odmocnit. Tím, že zpracováváme tedy diagram v podobě kruhu, tak používáme tedy tuto rovnici a právě se snažíme zjistit, jaká bude ta výsledná velikost znaku. Všechny tyto údaje známe, takže doplníme a vypočítáme na kalkulačce, na telefonu a zjistíme právě, že ta velikost znaku by měla být nějakých 275,9 cm. Nicméně ta hodnota 275,9 cm je opravdu velká hodnota, to bychom na mapový list nepřenesli a k tomu je právě nutné použít svůj vlastní koeficient přepočtu. Ten si zvolíte sami a asi úplně optimální je dospět k tomu, aby ta velikost toho nejmenšího intervalu byla někde okolo 1 cm. A potom všechny ty následující údaje, které jsme shromáždili v předchozím kroku, tak vydělíme stejným číslem. A poté dostaneme právě velikost, v tomto případě tedy průměr diagramů v těch jednotlivých intervalech. A nyní tedy si vyzkoušejte dopočítat, jaký bude průměr diagramů ve zbývajících dvou příkladech, na těch zbývajících dvou řádcích. Tak já pevně věřím, že vám vyšly tyto hodnoty a pokud ne, tak se pokuste identifikovat, kde jste udělali v tom procesu výpočtu chybu. Když máme kompletní proces tvorby kartodiagramu úspěšně za sebou a můžeme vytvořit legendu mapy a zároveň přenést tyto údaje do mapového pole. Stejně jako u příkladu kartogramu, kde jste si zkusili identifikovat chyby, tak i zde se nyní pokuste identifikovat, jaké chyby se autor dopustil, když zpracovával tedy metodu kartodiagramu, a to ať se bavíme tedy zase o stanovení intervalů, o barevné škále a nebo právě i o velikostním parametru.
V prvé řadě autor mapy porušil tu zásadu, že u kartodiagramu pracoval s kvantitativní barevnou škálou. Pokud jste tuto chybu nerozklíčovali, tak nezoufejte, protože o barvách se dozvíte více informací na dalším cvičení. Další chybou je, že autor mapy si nevšiml, že jsou přednastaveny počátky diagramu na nesprávných místech. Každý kartodiagram by totiž měl začínat na 12 hodinách a poté by měly ty jednotlivé výseče postupovat po směru hodinových ručiček tak, jak je to vlastně zaznamenáno v legendě. A celkově již na začátku autor mapy nesprávně definoval intervaly a proto mu vyšel i nesprávný velikostní parametr. Jsme se dostali k poslední fázi procesu tvorby naší tématické mapy, neboť máme hotovou legendu. A posledním krokem je utvořit celkovou kompozici mapy, tedy umístění základních a vedlejších prvků mapy. Zde je výsledek procesu tvorby tématické mapy, co se mi povedlo vytvořit na základě pochopení mého datového souboru a následného výběru správné metody a její realizace. Kompozici mapy jsme probírali na minulé hodině, takže doufám, že si alespoň trochu pamatujete pár informací právě o kompozici mapového listu. To je vše v rámci tohoto výukového videa, které vám doufám pomůže pochopit, jak se tvoří tematické mapy, konkrétně tedy metoda kartogramu a kartodiagramu. V případě jakýchkoliv dotazů se neváhejte na mě obrátit skrze e-mailovou adresu. Děkuji za pozornost a moc se těším na vaše tematické mapy.